Spartianský trenér Andreas Tramačony změnil sestavu na 5 postech oproti týmu, který v týdnu prohrál v Bělehradě s Červenou zvezdou. Kouč Bohemians Martin Hašek nemohl poslat na hřiště svého syna a brankáře Viktora Budinského, kteří ke Klokanům přišli na přestup, respektive hostování právě ze Sparty. Jednou z nových tváří ve spartianské základní sestavě byl Izraelec Talben Chaim a právě ten připravil první šanci zápasu pro Srdžana Plavšiče. Srbský záložník ale nemířil přesně. Na druhé straně pustil Benjamina Teteha do dobré příležitosti Semih Kaja. Ani ghanský útočník ale netrefil bránu. Hostům dělal svou rychlostí velké problémy Talben Chaim. Toho neubránil ve vápně Lukáš Hůlka a složil ho jako při rugby. Rozhodčí Pavel Julínek nařídil penaltu, k míči se postavil David Lafata a Tomáše Frištáka překonal bez problémů. Dal svůj 200. gól v ligové kariéře. 1-0 pro Spartu. Další penalty se domácí dožadovali o 5 minut později, když míč zasáhl po nešikovném zpracování rukou Dominik Mašek. Tentokrát ale rozhodčí na puntík neukázal. Pak si zaplněná Letná vychutnala fotbalovou parádu. Talben Chaim vykoupal Martina Dostála rychlou zasekávačkou, namířil přesně do horního rohu brány. Odtamtud ale vytáhl míč výborným zákrokem Tomáš Frišták. Z obou stran velká kvalita. Sparta pak poněkud polevila a k šancím se začaly dostávat i aktivní hosté. Benjamin Tetech se také dožadoval penalty, když si na míč sáhl rukou Rio Mavuba. Ani tentokrát sudí nepískal. Ghanský útočník Bohemians pak připravil 100% šanci pro Dominika Maška, jenže ten zaváhal a gól mu z nohy na poslední chvíli sebral Lukáš Mareček. Ten nastoupil v tomto zápase na postu stopera. Víc než šancí, ale tou dobou bylo v zápase potenciálně penaltových situací. Další musel řešit Pavel Jolínek, když Lukáš Mareček podezřelým skluzem zastavil unikajícího Benjamina Teteha. Rozhodčí nařídil odkop od brány. V poslední minutě první půle musel Andreas Tramačony vystřídat na postu stopera. Semih Kaja zůstal sedět na trávníku se zraněnou nohou, hřiště opustil na nosítkách a místo něho přišel Lukáš Štětina. Ani ve druhém poločase kontroverzní momenty v šestnáctkách neustávaly. Lukáš Hůlka, který zavinil první penaltu v zápase, stáhl ve vápně Bohemians Davida Lafatu. Tenhle jeho zákrok Pavel Julínek jako nedovolený neposoudil. O 3 minuty později diváci na Letné ožili s pozitivními pocity. Za postranní čáru se rozběhl k rozcvičení Tomáš Rosický, který po svém návratu z Arsenalu dosud odehrál ve spartianském dresu jen necelých 20 minut proti Mladé Boleslavi v minulé sezóně. Do ofenzivy se potom individuálně pustil Srdžan Plavšič. Pěknou střelou trefil vzdálenější tyč. David Lafata nedokázal zareagovat dostatečně rychle a dorážku poslal mimo. Také Bohemians pak přišli o hráče kvůli zraněnému kotníku. Benjamin Tetech špatně došlápl a musel odkulhat do kabiny. Vystřídal ho Evgenij Kabájev. V 70. minutě se spartianští fanoušci dočkali. Na hřiště za hlasitého aplauzu vyběhl Tomáš Rosický. Vystřídal Talben Chaima. Spartianská ikona byla na hřišti jen 2 minuty a už mohla být svědkem vyrovnávacího gólu Bohemians. V hektickém závadu po rohovém kopu ale hosté míč za záda Martina Dubravky nedostali. Letenští v závěru zápasu polevili a trestu hodně pustili hosty do několika slibných situací. Klokany brzdili technické nedokonalosti, ale když 2 minuty před koncem základní hrací doby vyrazil Martin Dubravka ránu Martina Dostála jen před sebe, obránci nezareagovali a Michal Šmíd snadno vyrovnal na 1-1. Hustý déšť, který v závěru zápasu skropil Letnou, tak nebyl pro Spartu jedinou studenou sprchou. Ani výsledkové náplasti se po prohře v Bělehradě třetí tým minulého ligového ročníku nedočkal. Redaktoři deníku Sport Martin Mls a Jakub Konečný ohodnotili úroveň zápasu 7. Za nejlepšího hráče vybrali Michala Šmída, tomu dali také 7.